A kolik máš, Aničko, roku? 5. 5. A kde bydlíš, víš? Železným Brodu. Železným Brodu. A proč jsi krásná, víš? Protože máma chce, aby jsi byla nádherná. Máma chce, aby jsi byla nádherná. A co mi zaspíváš? Linda, Linda. Tak to zkus. No to bylo krásné. Jak se říká? Jsi nějakou písničku na. A co tam je malička?